Ahoj, tak teď tady na pláži v Hikaduře jsme si tady postavili hrad. Není to obyčejný hrad, je to Asgard. Tady je Bifrost. Tady jenom jsme přidali plavecký bazén a opevnění. Dělali jsme to přes 2 hodiny. Pěkně. Myslím, že dobře odvedená práce. Tak jo, tak zase ahoj a snad se uvidíme u dalšího videa ze Srí Lanky.